se inspirovali takzvaném bavorském modelu, ale není to bavorský model, prosím vás, aby jsme skutečně ty detaily neporovnávali. Ale ten princip je jasný a my jsme dneska hlavně velice detailně řešili ty další opatření, které provázejí tento model. Tento model takzvané ON, to znamená, že přístup do různých služeb, restaurací, muzeí a tak dále budou mít jenom očkovaní a ty, kteří překonali COVID. Taky jsme našli shodu, protože ministerstvo zdravotnictví se tomu, vlastně to byla jejich strategie, že nechtěli moc testovat, takže tam jsme dospěli k názoru, že se testovat bude. My budeme pokračovat v testování ve školách, tak jak je to naplánováno plošně, to znamená 22. listopad, pondělí 29., 6. prosince a tak dále. Všechny tyto opatření předpokládáme, že rozhodneme do konce února příštího roku. Tam jsme samozřejmě řešili, jakým způsobem ty testy zabezpečíme. Na vládě byl přítomen ředitel nebo předseda státních hmotných rezerv. A zítra ve 12 bude další vláda, která vlastně rozhodne o tom legislativním rámci, respektive přímo tu textaci těch povinností testování. To znamená, povinnost bude nově i ve firmách. My firmám na to přispějeme úplně stejně, jak jsme to dělali vlastně nedávno. Byl na vládě i ředitel VZP, takže to se projedná zítra. Zítra předloží taky Ministerstvo práce a sociálních věcí návrh ošetřovného a izolačky. A to kvůli tomu, aby se lidé nebáli do izolace, aby se nebáli, že přijdou o peníze. To je samozřejmě zákon, takže my to pošleme urychleně do sněmovny a doufáme, že to sněmovna extrémně rychle schválí. Dále ministerstvo vnitra předloží ten návrh home office, hlediska státní správy, a samozřejmě my chceme požádat firmy, aby v maximální míře využívali home office a aby samozřejmě nejlépe zrušili různé akce, které mají v plánu. V pondělí vláda bude pokračovat 17 hodin, budeme řešit kompenzace pro firmy, to řekne pan vicepremiér. Takže samozřejmě ta situace je vážná. My znovu opakujeme a prosíme všechny, aby se očkovali. Je nespochybnitelné, že skutečně lidi, kteří nejsou naočkovaní, tak mají velké problémy a je tam pravděpodobnost 9x větší v porovnání s naočkovanými, že budou těžký COVID nebo dokonce můžou zemřít.